vyhrávat. Takhle. No teď náš teda čeká Parakeet s OGTčkem. DNA, největší fanoušci OGCčka teďka. A musí doufat, že OGCčko prostě zabojuje, protože výhra OGCčka by znamenalo DNA v toto top 4, ale výhra Parakeet znamená Parakeet v top 4. Mm-hmm. Jo, ale obávám se, že OGC už dohrává ten split, trošku mně přijde, že ta magie vyhasla a Parakeet. Mně se líbilo, jak to říkal Ades včera, prostě zkoušeli docela nesmysl s tou kompozicí, zahnali se do poměrně úzké win kondice, i přestože já jsem to tolik nehejtil na první pohled, tak teďka zpětně to hodnotím asi stejně, takže Parakeet pořád v rámci těch svých sil, očekávám, že půjdu na nějakou větší jistotu. A pořád budou velký favorit. Jo, přitom Parakeet si často, že nechávají ty vinkonice docela otevřený, ale tam jako hodně možností, hodně piků, který se můžou urvat, takže tak byl rád, aby se Parakeet tady tohle drželi, proto aby nám ukázali tu nejlepší hru, co jenom dokážou, protože tohle je ten jejich krok a to, jak Parakeet, že jo, si rozehráli celý ten split, došli jsme do toho posledního rozhodujícího dne, tak Parakeet prostě dneska je to příjemněji na té jejich straně a potom, co DNA prohráli, teď je to čistě v jejich rukou a hraješ proti momentálně nejhůře padajícímu celku. Tady v Masters, což mě docela mrzí, protože OGCčko si myslel, že to bude hodně spicy a že bude zajímavý, protože ten jejich začátek a ten vstup, ať už jsem o nich měl nízký očekávání, tak pak ty moje očekávání najednou vzrostly, ale nakonec nebyly úplně naplněný, protože OGCčko pak, jak říkáš, přišli o to své kouzlo, to si myslím, že docela hezky vystihuje to, jak já vnímám ten momentální stav OGC. Já zase na druhou stranu se pořád budu držet toho, že to, co jsem od nich viděl, tak pořád přečilo to moje očekávání, co jsem měl na začátku. Jo, to a že jsem pořád v tom výsledku spokojený. Jo. Já jsem na tom posledním místě, možná budou poslední, pokud tady nevyhrají, ale mají dvě výhry a hlavně měli spoustu her, kdy mohli klidně vyhrát a mohli ohrožovat to pole. Kdyby měli zkušeností víc, nebo kdyby se malé události trošku udály jinak, tak tady klidně mohli mít 4-5 výher, takže tohle jim takhle nemůžeme úplně pořád brát. A rozlučkový zápas, chci od nich vidět tu snahu, že jo, můžou udělat vtipnou věc, vyřadit Parakeet z těch bojů. Samozřejmě DNA taky můžou vypadnout, i to může z někoho pohledu být poměrně vtipný. A já chci vidět prostě dobrý lolko. Jo, právě teďka všichni odšli na OGCčko, jako oni se připravili do toho pro ně určitě, že jo, závěrečného zápasu, kdy můžou aspoň takhle, že jo, přečít esobu, nebýt na tom posledním místě i to se takhle počítá vždycky. To je páčit, že jo, je to lepší pozice, když to nic nemění OGCčko, že jo, nemusí hrát relegation, že tam padá pouze jeden celek a máš i bodíky za Sigmu, ještě když jsme předtím měli tu spolupráci z jara, tak takhle na OGCčko. Ten tak úplně není, ale rozhodně hráči se chcou předvíst, že jo, pokud pak zamíří někam jinam a budou, že ohledat další nabídky v off-season, tak to je rozhodně pro ně. Každá hra je velkou šancí pro ty hráče, takže Parakeet na druhé straně to nesmím podcenit, protože OGCčko věřím, že bude bojovat až do toho posledního momentu a je to tým, který určitě není radno podceňovat, když ty výkony, ty poslední OGCčka nebyly úplně dobrý, tak víme, čeho jsou schopní, že OGCčko má dobrou hru, tam najdu nějaký zajímavý draft, protože mě hodně bavilo, jakým stylem OGCčko draftilo tady ten split a co hledali v rámci těch piků, tak to je rozhodně pořád pole, kde můžeš Parakeet zaskočit a dělat jim to složitý. Mm-hmm. Nesmíš podcenit soupeře, přecenit svoje síly a svou flexibilitu a opravdu jít pro... No, osvědčená kompozice zní trošku divně v rámci toho, co jsme vydávali od Parakeetu, ale myslím si, že v tom výsledku možná ty kompozice ze začátku vypadaly crazy, ale jak se nám vyjasnila ta meta, tak vlastně jako OGC nejsou daleko od toho, jak meta vypadá. Jako reálně vůbec ne. Naopak, když potom dostáváme i věci jako Zeri na to plane od Zeuse, tak ani ty carryčka nejsou tak crazy. AP jungle, AD midlane, to je klasika. Ziggs, kterýho jsme taky viděli od Abnera, tak jsme viděli spoustu krát v LPL. A spíš to přijde, že Parakeet trošku předběhli tu metu, víc než cokoliv jinýho. Je to tak, to čtení toho, jaká je vlastně ta meta, co jsou ty nejsilnější postavy, tak to bylo hodně dobrý od Parakeet a dál se toho drží Bunny. Karthus ten jde rovnou ven, neznámý, na něm velice, velice dobrý úspěšný pick pro junglera OGC. Ještě Orianna proti Davonovi jako jeden z těch Comfort Control magů, co Davon má společně s tou Syndrou, to často může být doplněný, že jo? O ten na druhý ban z Redside, Tristana, Zyra. A pak nejspíš ten Rumble, i když Parakeet nejsou úplně jako ten Rumble tým nutně, takže možná se můžeš zaměřit na něco jiný. Jo, OGC můžou zabanovat
třeba Metrofloxovi ještě ten pick, a nebo OK, ten Yasuo, který nevím, jestli by tady přišel, protože ta kombinace s tou Dianou včera prostě nevyšla. Samozřejmě OGC mají jiný půly, tam asi nebude úplně ten Tarik, ale minimálně ta Zaya určitě existuje takhle v hlavách týmu Parakeet ze včerejška, co bude ten first pick. Ale bychom asi úplně nečekali jako ten start. Korky, ten vanilkově tady vyplývá jako solidní volba. Jo, je to tak, s tím to úplně nemůžeš pokazit. Zároveň Davon i s tím Yasuo Lokinem si tady OGCčko mohl nabírat na to Syndru, že jo? Protože Syndra by nerada hrála do Yasua. A vzhledem k tomu, že Parakeet zabanovali tu Rumble z Bullseye, tak z té Oriana Syndra dvojice, jako ty komfortivé Davona, tam ta Syndra skutku zbývá, ale teď už Korky odhalen, takže nemusíš nutně jít do té Syndry, nebo uvidíme, jak to Davon preferuje, jestli by se rád zahrál tenhle matchup Ezreal pro OGCčko společně s Kaizo, zase Marksmani. Vysoko v draftu, chceš si zajistit ty keryčka, který často tvoří úplně ten základ kompozice, ale prostě funkční metadraft, tak než abys ty Marksmany pak dostal vybanovaný, tak je tam takhle rovnou plácneš, Paraky doplní Korkio o Brenda, tam taky nula překvapení, moc Ivana, kdybys chtěl, ale víc v tom můžeš... stylu Paraky, ty je rozhodně Brand. Jo, můžeš teďka vzít, jo, Leonu, nebo Rel, to by záleželo na tvé preferenci. A myslím si, že máš neskutečně silný metakomp a hraješ do svých silných stránek, tak už jsme to předtím přibližovali. OGC, no Syndra, tuhle hru, vypadá to, že to bude Kai'Sa pro Davona nebo možná Ezreal, tam se to samozřejmě ještě může přehazovat, ale nemyslím si, že by to byl Broken Sword, co by měl vzít jednou z těchto šampionů. Bany na Twist Fate'a, klidně na Vayne potom proti Rovdovi, aby si mu omezil tu jeho základní dvojici, anebo na Renska, který ho taky ukázal, že umí hrát na hodně vysoké úrovni. Jo, je to tak, Robt, není to jenom o těch Marksmanech, ale takhle ten champion pool má opravdu pestrej, takže není jednoduchý ho dostat do té pozice, kde prostě se mu nebude dařit to hru, protože Robtovi tam vždycky zbyde nějaký dobrý pick, nebo nějaká Fiorka, že jo, to taky Robci rád zahraje, ale z Bullseye tam je k tomu ta šance samozřejmě nižší. Jsem zvědavý, jestli to teda bude tak Kai'Sa nebo ten Ezreal, že jo, protože to jsou šampioni, kteří nám občas končí na midlane, ten Ezreal častěji, tak Kai'Sa méně. Často, ale do toho Korkio prostě tyhle matchupy přichází, protože OGCčko nejspíš asi teďka odhalí ten flex pick, protože myslím si, že Broken Sword by se rád počkal s čím vlastně, co vytasí Robt na té top lane, Vayna ven, z druhé strany pokus do jungle, Lilia a i Brinjal proti neznámému. Neznámý vždycky fantasticky na zemi, co si pamatuju, ten pick mu jako dost sedí. Je tam ale pořád wide, kdyby zhledal setup junglera, po které OGC může sáhnout. Nechal si open toho Renska, kterýho Robt klidně může mít na blind, a myslím si, že to je takhle jeden z těch funkčnějších blind picků, co existují. A potom by si doplnil tu kompozici a prostě počítáš s tím, že tam máš Kai'Sa nejspíš, nebo Ezreala alternativně a doplníš. Je tam AP Shyvana, tu jsem párka potkal v solo queue. Tým je občas na ní dávají hover, jakože haha, sranda. Ale Shyvana by teda měla být tím jungle pickem pro neznámého, tak OGCčko zase zašel do kuchyně, tak uvidíme, jestli to bude dobrý pokrm, nebo se tady něco připálilo, ale já jsem fan AP Shyvana, já si myslím, že to minimálně bude zábavný. Jo, já si myslím, že to není tak špatný minimálně. Mm-hmm. Jo? Nevím, jaký jsou úplně ty jako myšlenky diváků, jak vnímají tenhle pick, ale nemyslím si, že by měl být úplně špatný. Parakeet uzavřou kompozici Tozery, teďka mají výběr na topu, Aatrox je havrovaný Robdem. Vencek tam žije jako ta alternativa. Uvidíme, pro co si tenhle toplaner bude chtít jí dojít a potom uvidíme, jak OGC doskládají svoji kompozici. Teďka už ví, co na topu proti ním bude. Teorinek to nabík teďka klidně mohl hrát OGCčko, kdyby se jim zachtělo fajn matchup do Aatroxe a takhle solidní pick. Hledá, že jsme ještě poslali Shyvanu na to play, na to byl až moc šílený, jako ten pick je tam hratelný, ale ta Shyvana by měla být opravdu tím AP junglerem, který tady zbýval pro neznámého a jo, společně s Renskem, jako dovisí šampů, která když oba budou mít připravené svoje ultimátky, hodně silný z Kermiše od téhle dvojice a celkově, že jo, co u té Shyvany nevíme, ale taky právě nejsem si jistý z všech, jakoby, stran, co přesně ten pick bude zaostávat. Bude tam jako solidně AP damage, ale šampion, který je velice závislý na své ultimáce. Shyvana bez ulti není postavou, takže se musí hodně hrát kolem toho RK. Zároveň do šestky Shyvana to úplně moc nepředvede, že? Shyvana to bude převážně jenom power farmit a bude se snažit získat tu svou formu, co nejdřív to jenom půjde. Je to hodně zajímavý, že je tam i trošku větší důležitost těch draků, je tam ten aspekt té Dragon Slayer pasivky, to může být taky samozřejmě
poměrně takhle zajímavý prvek téhle hry a ještě musíme rozhodnout, co s těmi Marksmeny, jak si to rozhodíme, vypadá to, že Davon půjde toho Ezreala na midlane, Oni bude hrát tu Kaisu, takže bude to v téhle kombinaci a hra, kdy opravdu rozhodujeme o tom finálním poli. O té top 4 tým DNA v tuhle chvíli je největším fanouškem týmu OGC, chtějí tady, aby porazili tým Parakeet. V tu chvíli by Parakeet měli skoro 6-8 a to by samozřejmě bylo méně 7-7 a DNA by postupovali. Pokud by ale Parakeet vyhráli, dorovnají DNA na skoro 7-7 a díky lepší druhé půlce, díky tomuhle prvnímu kritérii tiebreakeru by postupovali oni místo DNA. Jo, jo, je to tak. I Parakeet v rámci toho, jak vypadal celý ten jejich split, tak oni vždycky byli tak na přelomku té top 4, že jo. A občas tam třeba nakoukli, když se jim to utíkalo, tak si myslím, že není nic příhodnějšího, než ten jejich takhle závěrečný zápas v té základní části v rámci těch BO-níček, takže to mají ve svých rukou, že to teďka můžou urvat, pokud se to nezadaří. Pokud by je tady OGCčko zaskočilo, to musí být velká bolest. Tohle není zápas, který chceš prodat, protože pak si říkáš, ten split jsme měli dobře rozehraný, dařilo se nám to, zlepšovali jsme to a tady jsme to prostě pokazali proti OGCčku, když to je ten zápas, který by měl jít na stranu Parakeet, takže uvidíme, jak hráči zvládnou pracovat s tím tlakem, že jo? Protože je to něco, od čeho se ti může dařit, že odprostit, zapomenout na to, ale vždycky to v té hlavě nějak bude víc nebo méně. Navíc si myslím, že opravdu OGC včera nepředvedli úplně jeden z těch lepších výkonů a Parakeet měli úzký win kondice a hráli proti fakt těžkému soupeři a byly tam momenty, kdy to nevypadalo pro ně úplně špatně, takže pořád bych šel takhle s Parakeetem, nakláněl bych se na jejich stranu. Tak. I potom, co vidíme ty drafty, kdy možná o něco divočejší, je ta druhá strana. Jsou to OGC, kteří s tou Shyvanou především předvádí něco, co jsme ještě úplně možnosti vidět neměli. Zatímco Parakeetosti mají poměrně svoji dobrou klasiku a obecně mají to, co je považováno za metu. Jo, jo, drafty v mnoha ohledech, když bychom nezaběhli do těch menších detailů a do nuancí, tak to je podobný, že jo. Bruiseři na topu, ještě AP jungleři, Marksmeni dva na midlane, Kaisa, co mečuje Zeri, pak dva engage supporti, zase double Marksmen, kompy a doplněný, že jo, ty AP junglery a takhle všechno, takže týmy vnímají dost podobně to, jak si poskládat ten draft a jak se nám nakonec celá ta situace vyrobila. Já jsem velice zvědavý na ten Shyvana pick v rukou neznámého, protože neznámého jsem celkově dost hrát sledoval tenhle split a líbilo se mně, jak se prezentoval tady v Masters, takže já mu takhle z jedničky dávám tu víru, že ví, že ta Shyvana bude fungovat a že to zvládne najít. Bude to PTA Shyvana, když jde do AP, protože tam není jako moc, co bys mohl uvařit, že jo, nějaký Dark Harvest, tak to nenastakuješ, to možná v nějaké normálce nebo na Urfu nebo tak, ale v kompetitivní hře, tak PTA bude ta volba 4x přes dietek dokonce. Na straně OGCčka, tak to je hodně hustý. Tu mají takhle pěkně sladěný, vlastně Parakeet standard, tak pojďme se na to podívat. Jestli Parakeet si teďka zvládnou s vítězstvím zajistit místo v playoffs v top 4 a mít šanci zabojovat si o postup do Svitav. A nebo jestli OGC dneska zaskočí papoušky a v tom případě by to bylo Dynamo Eklot, které by se loklo do té top 4. Každopádně víme, že po tomhle zápase bude rozhodnuto o všech účastnících playoffs. Byla by to zajímavá motačka, kdyby tady OGC ještě nějakým způsobem překvapili celé herní pole. Jak říkáš, poslali do top 4 DNA. Ale i přesto, že budeme vědět, kdo bude top 4, po tomhle zápase nebudeme vědět, v jakým pořadí a na to si teda budeme ještě muset počkat do toho posledního zápasu, kdy tam ještě je možnost, jak zamíchat s tou top 2, která sama o sobě je taky hodně důležitá, vyhneš se loser z bracketu, nebo tomu prvnímu kolu minimálně a vyhneš se, nebo zajistíš si Svitavy na botu tam Abnera, Greg hodně agresivně. Ona supporta týmu Parakeet, tento Plasma Proc a do toho PTA, tady to se mnou až jako cuklo a myslím si, že i se supportem týmu Parakeet, kolik poškození dostal, Greg musí hnedka rekolovat, ale tamhle není v úplně příjemné pozici, tady musí být Abner opatrnej. A Only s Robkem, tak můžu říkat nějaký hezký vedení. Davon, dobrý trade proti Ademu, zase je tam nějaká mobilita, aby se vyhýbal
Qčku od Hario. A i ten range je příjemný pro Ezreala, dokud zvládneš prospat nějaký mystic shoty skrz tu vlnu, tak Ady nemůže úplně na Davona v té 1v1 jednoduše dosáhnout. Mhm. Takhle z začátku to Ezreal má specificky poměrně dobrý, ale kolikrát je to víc ta konzistence té síly Korkyho v těch pozdějších fázích, která potom zajišťuje tu větší sílu tomu lepiku. Jedna vejnička na topu docela v pohodě pro Robda, na to, že ten začátek úplně většinou je lepší pro Renska. Jo, Gregrek už zpátky u svého botlane partiáka, Metroflox po full clearu. Pro mě je tam neznámý, ale Šavrnata se opravdu těch fightů nechce zapojovat, neznámý by byl nejradši, kdyby jenom sebral toho kraba, vzal ten kemp a opak odběhnou, což vypadá, že se podařilo neznámému, takže to je dost fajn. Díky tomu, že on s Robkem měli dřív takhle trojku, Gregregovi ještě chyběl jeden spell. A ten sprint. Tom Kitu, neznámý takhle, proměneme jdem, hodí ječko na Adio. A to je double crab pro Shivano v jungli. Hodně pěkný start, lepší to neznámý mít nemohu. Tohle je fantazie, tohle je opravdu začátek, kdy ty máš víc kempu, budeš mít lepší reset, vehl se svému soupeři a už ti chybí jenom level a půl do toho, aby si získal svoji dračí formu, což máš teďka poměrně garantováno, nebo minimálně pokud budeš hrát určitým specifickým způsobem a budeš se vyhýbat dalším skirmishům, tak by si měl být schopný. Rychle půjde ven. Tohle je Metroflox, ale prospal teda. A tam měl angle, kdy Broken Sword byl locknutý v té animaci. Dvojitýho Včka mohl tam zkoušet dát svoje EQčko. A myslím si, že by to nebylo ničím přerušený. Mm-hmm. Jo, jo. Souhlas, to by Metroflox stíhal, takže škoda, že jo. Metroflox nemohl doufat, že Broken Sword prostě půjde s tím Dicem in, zvlášť když se ukázal, tak pak Broken Sword má ten dash, aby nerušil šel ven. Jasně, že bude vyskakovat z těch chainů, takže to se úplně nevydařilo. Labner má svůj skok přesej, takže se jenom stáhne před Onlym a Robkem, co na něho tady nabíhali. První recoly taky pro Markmany přijdou. Davonton už byl jednou v bázi s teleportem. Má kanál, má týrku. A jdeme ještě nějakou na druhé straně Broken Sword. Já jsem má pár kamarádů na top lane. Flash in, ale Broken Sword má i svůj flash, takže jenom jednoduchý trade. Jasná odpověď, velká snaha teda od týmu Parakeet vytrestat Broken Sworda. Měl jenom to zmínit, že Metroflox za to ztratil celou času, protože on nejprve běžel na to plane, pak šel ke Grompovi, pak šel zpátky na top, zatímco už tam má vlky, už tam má raptory. Ti raptory by mohli být klidně vynuti, drak padne vlastně docela for free, Robku může procpat nějakou vizi do botside. A teda Broken Sword k tomu, že se vádlo přežít a z téhle situace vyšel nepoškozen, tak Parakeet na tom těží fakt dost. Parakeet, ale prohrávají celkově především na tu jungli. Překvapivě ta Shyvana zatím drtí. To je obrovský. A je to o tři kempy, o nákup, o skoro celý level, to mi tady úplně nefunguje. Ten brand a ta Shyvana jako specifická odpověď zatím na jedničku. Jo, jo, a i Davonův Ezreal, ten pick, který jsme viděli už párkrát do Korkyho, ale často je to takový jako nic moc a ten Ezreal mě úplně neosloní. Tak můžeme vidět Davona, jak fakt agresivně tradí a ví, co si může dovolit s tím šampionem a jaký situace zkrátka vyhledávat, aby ten Ezreal na midu vypadal dobře. A Dej dokonce musí recallnout, vyhýbá se Tetruše do baráži, ale Davon, to je hodně fajn a neznámý už má připravený své R-ko. A je v rámci toho, nejenom, že Shyvana bude silná v těch fightech, tak v jedna ve jedničce, když se za Shyvana potká s Brandem, to nemusí být jako vůbec hezký pro Metroflox, protože ten brand nemá moc, jak se tu všechno takhle postarat. Neznámý naběhne do botline, naletí tady, smlsne si na supportovi týmu Parakeet. First blood jde do rukou OGCčka jejich Marksmana. A dobrá práce, tohle bylo bez recallu, že jo? Hlavně obou Marksmanů a neznámý. Fantasticky zatím začíná tuhle hru, podporuje svůj tým, stále je napřed, má toho prvního draka, Metroflox teprve teďka na grabících a teprve za nějakou delší chvíli, za nějakou půl minutku bude schopný získat svůj level 6, co ale problém ani toho úplně nepřiblíží na té farmě. Jo, to je ono, Metroflox zkoušel těch gangů víc, ale nic z nich nevytěžil, neznámý ten power farmil. Ukradl jsem Menžáka, měl double kraba a ten jeden gang, pro který šel, ten byl velice efektivní a byl rychlej, bez problému, nestratil jsi tam ani moc času. Protočíš tu ultimátku,
když tam máš hodně kempu, tak si je rychle nastakuješ zpátky, že? Protože Shyvana si nabírá ten svůj bar samozřejmě pasivně, ale zároveň kdykoliv do něčeho autotakuje, tak tam ten bar nabývá, takže známý už znovu je připravený z ulty a takhle může být hodně krát taky cool, nabíjí se k Nashoru a ta Shyvana je už teďka neskutečně akcelerovaná k tomu šampionu, že jo, který vždycky rád tradne toho draka za graby, protože z grabu Shyvana nemá nic, tam se ta basikvana aktivuje, ta se prostě chce soustředit na ty drakey. A i to máš splněný. No, to říct, že paraký tak oteče do bot, ale je minimálně to začátek. Nepříjemný start. Jo, je to pořád start, ale rozhodně ne takový, jako by se jeho paraký představovali Robko směrem do minu podpoří Davona, který hledal hodně agresivně ten trade a tomu úplně nevycházelo další. A Rob je hodně v offside bez ultimátky navíc. Benzami to udělal takhle do predikce, Rob neměl jednoduchý flashnout, je tam stun a Brokonsort se svým junglerem dorazí Robda. Parakeet zatím ztrácí úplně všude možně, kde to jenom jde a nezvládají získat toho ani moc naspět. Výhody v rámci nějakých nižších stovek a neznám, nám svítí na každé lince mimo supporty. Tady, když se čekal ztratit něco na botlane, aspoň nějaká lehká reakce, ale už tam spěchá neznámý, aby to pokryl. Jo, neznámý opravdu vede sám díky své farmě v tom 1v1 matchupu, v tom porovnání a zároveň pomáhá svým linkám, aby oni díky killům na tom byli dobře a jde to vidět jak na botlane, kde on sice prohrává na dva pláty a farmu, ale je vyrovnaný, tak zároveň i na top lane, kde je tam Brokonsort má teďka 6 kill a v tuhle chvíli teda pro Robda se ta linka stává opravdu hodně těžkou. Jo, a Brokonsort, který byl vyvíjený velký tlak, tak byl se těm gangům, zvládl se udržet na CSK a teď když přišel o jungler, tak dobře připravil tu seta, třeba to docela close. Robda by byl ještě nějaký ten 2 hity, nějaký spellcast, aby třeba získal kill, ale třeba v komfortu se to podařilo OGCčku tady zvládnout a neznámý, jak mlhit necelý na shore, tak v kombinaci s tím PTA, že jo, tak nejenom není to taková jako masivní nálož ability poweru, ale takže ty Ečka samozřejmě furt budou štípat od Shyvany, protože ten spell má neskutečný base damage, obrovský scalingy, ale pak hlavně, když ta Shyvana se prostě na tebe nalepí, tak ty auta taky budou taky bolet a nebude to jenom o tom spamu těch Eček. Brokonsort se souvedním Molinem, obě ultimátky popnutý, ale na životy o kousek lepší pro to play na OGC. No, Brokonsort je víceméně full HP, až najde teďka zajímavý trade a o hodně lepší, řekněme. Teď už jo. Greg přišel na pomoc, ale není tu včas, Brokonsort se stáhne a Rob jenom bude schopný vyfarmit tuhle vlnu pod svojí věží, co další drak, ten je lákavý pro Shyvanu. Není tam ještě úplně ten první item, tam neznámému chybí troška peněz, ale vypadá to, že ta kontrola bude dostatečná pro OGC, aby si to neznámý stejně zajistil. No, zatím můžeme říct, že Dynamo Eklot teda se fandí pořádně OGCčku. Tahle hra je rozehraná velice pěkně. Dobře, výhoda stále hratelná pro Parakeet, ale už na ten průběh Parakeet se tak ničemu nedostali a mají jenom ty jedny grabíky, ale to je za Drakea druhý drak. Pro OGCčko Ocean i mimo jiné. Takže máme takhle už na i třetí chvíli v puse. Mám taky měl vyzkoušet QR kód. Můžete polutit něco pěkného od našeho partnera. No, ty Balginu. Neznámý, dokončujete na shore. Velký nárůst síly, už jsme se o tom bavili. Extrémně spokojená Shyvana v té hře. Neznámý na svou formu, může se potkat s Metrofloxem, může klidně hledat nějaký gank na top lane, pokud se Rob bude takhle vytahovat, má Vardu jenom v řece, ale to už nemusí Robda zachránit tady Rob. Ty to vůbec neuhlídal, snaží se Kaidi nejlíp, jak jenom dokáže flash. Ten mu pomůže, ale Metroflox je v tuhle chvíli ještě dost daleko, nakonec OGCčko nebude schopný Robda zabít. Pálí mu alespoň flash, to se počítá Metroflox. Ten stihl ty grabíky. Takže to je ta cena za to, že neznámý sice spál Robdový flash, ale o objektiv. Přicházíš, neznámý clearuje sám tu Vardu. Měl by rychle brát nohy na ramena, už je na něj Metroflox společně s Adem neznámý. Který bude smazán a moc dobře to ví. Otáčí se, vrátí nějaký damage, ale Parakeet konečně jsou schopní se dostat k nějakému killu mimo ty grabíky. Jo, velký moment takhle pro Parakeet, protože dorovnáváš tím tu situaci v jungli a hlavně získáváš konečně situaci, která jde na tvoji stranu a můžeš z toho teďka chytnout a pozbudit tím celý tým a snažit se samozřejmě uhrát ty situace další rob. Nevím, jestli si úplně chce dovolovat. Má flash advantage. A i ten nákup je o něco lepší pro to paře OGC, takže tady bych to být Robdem úplně neskoušel. Robdovi teďka dokonce vyprchlo, ne, okej, má to kvěčko znovu,
Brokonsor dále tancuje, co ten finální flash, Brokonsor čeká, flashuje, takhle bezpečně kvéčku protočí na tu vlnu, tady nemůže zůstat pod věží, Brokonsor by se na něho mohl dostat, Rob musí být hodně opatrný, ale je tam zrušený ten dash, Brokonsor naštěstí nedal damage, takže Turret Aggro tam není, a Rob zvládá přežít. A dostal ještě z Brokonsorda flash. A může? Takže Rob jde. Rob to hraje zatím na ten range, je to pořád dost nebezpečný, Rob dostane ten stun. A bude se mazán, co Greg bude to schopný umlátit, ne? Tam je Kaldemík, tam je heal. A tady Rob čel teda velice naivně po Brokonsordovi. Tohle se nevyplatilo, tohle nebyl ten risk, který za to stál a chudák Rob, protože předtím to zahrál hodně slušně. Předtím získal v tom tradu ten flash z Brokonsorda a mohl být ten, co bude mít flash advantage, nakonec takhle ztrácí svůj život a nic z toho naspátej. Takže OGC s další výhodou a na peníze, zatím hodně solidní hra pro ně. No to jak tomu Davon zatlačí na Adyho, Triforce dokončená, prohlubá midlaner. Ady už ztratil jeden plát a trade opakovaně prohrává. Kdykoliv tam máme tu kameru na midlane, tak Davon má ten push, což je hodně pomalá neznámý, můžeš držet nějaký vardy a víš, že ten Ezreal se tam prostě připojí rychleji než ten Korky. Že tenhle matchup funguje výborně pro GCčko. 700 na midu, tak na základě toho playtu, nějaký těch CSek. Čekáme dalšího Drake, ale je tam Herald, takhle první objektiv o těch grabících. Na něho se zaměří OGC a ti si řekl, hele, tu botlane budeme úplně pouštět. On jenom teď musí být trochu opatrný, ale bude v pohodě. Neprojde, tam vyšpadne, ale nespálí se ti moc farmy. Máš jo, výměnu tohle za to Heralda. Zase first break, ten pomůže Parakita aspoň stanout ten deficit. Právě tohle je ta dobrá strana mince pro Parakita, botlinka, kdy Abner má free linku a využívá toho naplno. I přesto, že sám nemá kill, nemá asistenci, má velmi dobrou farmu, má nějaké pláty a má i tu věž, která mu teďka dopomáhá k tomu být 700 napřed, ale v tom součtu pořád o hodně lepší situace pro OGC a mohl by teďka odpovídat. Známý znovu na top lane. Jo, Herald, ten pomůže během tohle diveu. No má tíkáš Robt, nemá svůj flash. Jenom v pohodě, OGCčko si počká. Zabe tu věž, pak tam bude velký stun. Až mocí síloku, Robt smazán v podstatě ze 100 na 0. A celá věž k tomu OGC vede o 2k goldu. Co tam midlane? To bude těžký pro Davona bránit samotný, ale už se blíží na podporu jeho botlane. Ta věž inkasuje hodně damage, co Robko? Bude hledat ten engage, má flash, má ultimátku, má flashnou připravený, zatím jenom do Gregrega, Davon pomalu hituje, zbavíš se prostě té lone, co nemáš flash, takhle jednoduše, do toho GCčko ještě může pokračovat Abner. Dešuje ven, na topu, celá tier 2, exploze peněz, OGC v 15. minutě vede neříkej o 3 litry nad týmem Paraky. A ještě umírá Abner na midlane. A co Metroflox, bacha, aby z toho nebyl ještě jeden extra, neznamí, ale na Majerko, Metroflox bezpečí a propušovaná midlane. A Dynamo Eklot teda musí fandit se sakramensky pořádně. Wow, tady OGC dostali nějaký boost a trhají své soupeře zatím na kusy. 4500, třetí drak v tuhle chvíli. Hrozně brzo ve hře a teďka ty situace na jednotlivých linkách začínají být poměrně neřešitelný. Na topu Brokensword 2000 napřed, neznámý 1200. Davon 800 a na botu jsme vyrovnaní. Takhle no, brzo ve hře. Papušku to moc nelítá v tomhle zápase. Tam možná i dolítali tohle. Je hrozně špatný stav hry pro tým Parakeet. A jediný, kdo to drží, tak je Abner. Takhle své linky. Ady ten ještě taky relativně ve hře, ale to je málo, ty top jungle rozdíly to jsou naprosto masivní a hlavně tím způsobem, jak v těch midgame fightech bude Renekton společně se Šivanou dostat, fungovat, tak mají dost poškození na to, aby sejmuli Adio, Abnera, Metroflox a Robda vlastně úplně kohokoliv. Mají dost mobility, aby se tam dostali. Na tebe prostě naletí obrovský drák, obrovský krokodýl, jako rozmačkaj tě. Nevím, co s tím Parakeet chce udělat. Je to hodně drsný. OGC zase zpátky hrají jednu z těch svých lepších her. Berou věž na botu a neznámý teďka, myslím si, pořádně tučnou kapsou. Plnou peněz si jde nakoupit dvě needlesky, to znamená nějakých 2500 měl v banku. Neuvěřitelný. No, Klobert už se rýsuje pro Šivanu a tam pak už bude o to větší nárůst poškození na tom Ečku. Na tom hlavním spelu, že jo, který neznámý samozřejmě prv vlítne z ultimátku, vykází jedno Ečko a pak se může stáhnout a většinou záleží kolik hituje, ale ty 3-4 Ečka, které mají obrovský range a hrozně nepříjemný hitbox, tam protočí, že jo. Takhle v rámci
poukujících spelů, tak hodně těch jako poukujících skillshotů se jim dá docela dobře vyhýba. A je to v pohodě, ale to šivaná ječko, to jen tak nejde a plus nemáš ani moc koho, kdo by to blokoval, protože Greg s Leonou, jeho to bude pálit, ten poukud neznáme. To neznámý, nevím, jestli pohuk nebo spíš burst v tuhle chvíli, nebo až všechno. Tam bude ten rabec samozřejmě. A je ten tam, by je tam být. Na 18 minutu. Jauajs! To je válec teda. To je hodně drsný. To je dobrá bláznivina. Jo, k tomu Broken Sword Joe taky bude mít za chvíli dva itemy a bude mít tu možnost být trošku té frontlinky pro svůj tým, Robko. Bude tým engagem a jak chceš hrát tu Hextech Soulu za ty 3 minuty, jo, to jo. Teda nemám sebe menší tušení. Jsem tam chtěl ještě teďka přihodit, jakoby toho bylo málo problémů po Rakit. Že nám svítí ti tři drejci. A no. Rakit, ta cesta zpátky do hry vypadá neskutečně složitě a ani tam pomalu není. Teď LGC opravdu drží otěže tohle zápasu. Tady jsou ty a drží tu a můžou rozhodnout, můžou dopomoct DNA v tom locknout, nebo můžou za DNA spíš locknout tu top 4. Mm-hmm. DNA v tuhle chvíli musí být na kraji svých sedaček a držet palce, že už to LGC budou schopni dotáhnout 4000 gold plus soul point. Takhle v 19. minutě, to je solidní výhoda. S tím by si měl být schopný pracovat, samozřejmě jsou tam chyby, které se stále můžou stát, neznámý třeba. Může být squishy, ale použije defenzivní E, svoji ultimátku. Má level 11, tam se to Fury generuje podstatně rychleji, takže měl by být bez nějakých větších potíží schopný mít zase formu do dalšího fightu a situace. Mm-hmm. Jo. Tak, neznámý, asi dostakuje, možná ještě tady někde na někoho jednou plivne, jo, chvilku na té vlně. Teďka Gregrega, damage test? Jo. Yeah. Tak tady, on čekoval, doufá, že tam bude někdo tak kaři. To je fér, to je fér. Já jsem chtěl vidět, kolik dá ta šivaná té Leoně. Jo. Takhle aspoň, ať víme, s čím můžeme počítat, jak to bude demolovat neznámý, ale dostane to v té další situace minuta, do seteřin od Drakea. Na topu taky můžeš zapušovat hodně deep, to je dost příjemný, když ta tier 2 je takhle ven. Poslední recall je před tím objektivem, only má Rageblade. Je teda na dvou itemech s tím Krakenem, ten populárnější byl na Kaizu, ten statik, který ti Kaiza hráči obecně vynechávají a hrajou to takhle na to DPS. Davon má dva itemy. Je otázka, jestli tady já tu Muramanu, ale k tomu, že nabíhá na mapu. A má Longsword k té Muramaně, ale na nějakých 700 goldů. Takže já teď se bude snažit pofarmit, co zvládne, možná s teleportem se dostat, ale kdybys neměl ty dva itemy na korky. Hmm. A nemáš ani v jungli, nemáš ani na topu. To nevím, jak chceš rád o tu Hextech Soul, a je to Hextech Soul. OGCčko má teďka před sebou skvělou šanci na to získat si buff a víceméně už být ve výherní pozici. Ono těch 11 se nezdá, ale Davon má botu z runy a Ady má kompletní dokončenou na to tvrdo. Takže to 11 zase ještě k tomu navíc a ten rozdíl mezi Davonem a Adem je na ty dokončený nebotový item obrovský. A na topu a v jungli tam asi úplně ani nedoufáme, no ten je to měli získat. Okay, Brand zvládl to. Moc OP. 15 vteřin do draka. 4000 ve výhodě, OGC mají fantastickou pozici. Jungle ještě Adyho, zatímco OGC čeká, koukají jenom po tom poke only. Dostane naflashováno, má svůj klan, skáčeme s ultimátkou a Abner cítí ten moment, ale teďka je na něm. To nebyl on. Ta masivní šivana, která ho naprosto zdemoluje, zatímco Davon ten Adyho forsl do báze a málem ho i zabil. Tak zbytek jeho týmu v té 4v4 naprosto dominuje, OGC jde do vedení. Téměř 6000 goldů, zajišťuje si Hextech Soul a vypadá to, že takhle Olmouc vypomůže Pardubicím a že DNA může být prostě moc rádou za to, jakou formu dneska OGCčko našlo. Tohle je tam neskutečný sledovat, protože OGC vypadají jako vyměnění od včerejška a Parakeet se z toho neotřásli a ty cooldowny nebo spíš ty respawnery. Abner až teďka, Metroflok za pár vteřin, ten Baron padá hrozně rychle. A aby to nebylo málo, Baron Powerplay, 7000, Soula pro OGC, tady by papoušci potřebovali velký zázraky, aby ještě měli šanci. To je sešup teda, to je, jako kdyby se, já nevím, sedl na skateboard v nějaké jako, dnesko ještě strmé ulici a jenom prostě frčel dolů. No tak to se děje teďka týmu Parakeet a nemají chránič, nemají helmu, ani na tom skateboardu pořádně neumí a nemůžu jenom prostě se sednout, teď to prostě nezastavíš. Ta hra je absolutně v háji, Parakeet prohraje o 7 a musí teďka hrát do Hextech Souly a do Barona.
A vypadá to, že v tom zápasu, kde Parakeet byli velkým favoritem, tak se jim nepodaří zvítězit, loknout si tu top 4 a měli by to být Dynamo Eko. Teď je to na OGCčku, drží to celý vlastních rukou. Abner se potká s neznámým. Obrovská bomba, kterou tady dostal Abner. Co neznámý, ten si flashne. Ještě jedno. Ečko, jeden fusenec. Abner se ale vyhl. Drušen baráž ještě proletí kolem. Tak neznámý nám demonstroval svou sílu. Kill ale nezískal, nicméně. Může jednoduše pušovat se zbytkem svého týmu. To jedno, neznámý se i blíží 16 a tam už ta generace Fury je obrovská. Ještě jeden fusenec společně s tou Hextech Soulou. Nebo tu klidně může pušovat Davona. Ty možnosti takhle dále a dále týmu OGC prostě a jednoduše dochází. Možná pokus na Broken Sword, ale ten je teďka schopný se stáhnout, vidí všechno včas, počítá s tím, má ultimátku, může zdržovat. A oni se ani nedostanou. To je prostě perfektní hra od OGCčka, je to, jak jsme se bavili o tom, co jsme čekali od OGCčka a jak vypadali během toho splitu. Tak tady dostávám úplně to nejlepší z nejlepšího. Jsem po GCčku prostě nějakou chvíli to šlo vidět, že OGCčku dokáže jako podávat takovýhle výkony. A když to málokrát proměnili, tak tady GCčko našlo opravdu to maximum. A vypotili tady fantastický zápas a jsou blízko k tomu, aby Parakeet poslali mimo playoffs, aby je zbavili té top 4. Aby to takhle uhráli za Dynamo Eklot. Padnou tier 2, další peníze skoro 10k. A jak Parakeet, možná ten tlak na ně dolehl, těžko říct, OGC hraje fantastickou hru, ale Parakeet, jak je známe, že z toho aktivní hru, až se vždycky k něčemu dostanou, tak tahle hra je opravdu prázdná týmu Parakeet. Greg se snažil aspoň zajistit nějakou kontrolu té jungle, položit tam nějaký vardy, ale toho i hned stojí život, stejně jako jeho marksman parťák. Dobrý damage od Metroflux, ale neznámý, ten mu to hnedka vysvětlí naspět. Co neznámý, nakonec Metroflux sice uhraje na ten kill, ale bude tradenu naspět, on nemá hodně málo životu, Ruby se tam mohl stát, ale celou dobu je to Broken Sword, co pušuje. Přesně. Top lane OGC ztratili pouze svého junglera, ale už nalomili velkou část báze Parakeet, top lane jináč, padá. A tohle víc než stačí. Možná na hraně OGC, ale jsou pořád na ní a jsou schopni obehrávat tuhle situaci a to, že prolomili bázi svých soupeřů. To je jenom spousta dobrých zpráv, k tomu 10 000, k tomu ta soula. Která se nedá vymazat a jo, my sledujeme peak OGC takhle na konci sezóny. Mm-hmm. Jo, tohle je absolutní vrchol toho, co nám OGCčko předchází a je vidět, že sešlo se to pro všechny jejich hráče, že jo, ten jeden pro ně, ten, kdy oni nehrajou na nic, teda nehrajou o nic, ale hrajou no, o budou... to, aby se předvedli a i v rámci, že jo, toho, že hráči můžou hledat další angažmá, že jo, a budou se třeba chtít udržet první lize. A budou já na rovinu řeknu, že když OGCčko poskládá tuhle sestavu až do toho splitu, tak jsem říkal, že tady jsou hráči, u kterých se nejsem jistý, jestli mají na to prvoligu angažma. Mm-hmm. Ale potom, co jsem viděl, potom, co vidím dneska, že by to OGCčko mělo dotáhnout, tak můžu s klidným svědomím říct, že všichni hráči OGCčka mají na to hrát Masters a nejvíc bych třeba chtěl vypíchnout asi celkově mid-jungle dvojici, protože neznámý a Davon jsou za mě asi, a ty jsem se koukal úplně nejradši. Ale zbytek sestavy je prostě skvělej a já jsem jenom mile překvapený z toho, že mě kluci takhle ukázali, zaši toho loket a teďka můžu spolknout svoje slova nebo to, co jsem si předtím myslel, protože tohle je jo. Jenom úžasný. To se krásně kouká. Co mohlo být, kdyby OGC dotáhli některé ty svoje zápasy, jak klidně mohly vypadat. Samozřejmě to je trošku takhle smutná myšlenka, když sledujeme zimní split, jo? Jinak dobrou hru, se a lepší dívat se do budoucna. Je to tak, OGCčko. Je kousek o to, aby měli naprosto parádní finish, získali své třetí vítězství. Neskončili na posledním místě v tabulce. A ještě Parakeet zmařili ty šance na playoffs. OGCčko, jenom jednoduše Astonuje Robda. Ten by tam měl padnout, flash mu nepomůže, padat druhý inhibitor. Známý teďka vyprchá ta ultimátka, OGCčko to může s Winmidem, může mít vždycky triple inhibitor z téhle pozice a Parakeet teď už můžou mít jenom oči pro pláč, protože tohle je opravdu unplayable. Tady prostě ty itemy nemáš, tady a kdybys to uklikal sebe líp, tak to nebude znamenat výhru. A tohle bylo v mezičase, než tam bude Elder, než tam bude Baron a stejně OGC získali všechny tři inhibitory a budou teďka moci pro sebe získávat i dva obrovský neutrální objektivy, obávám se, že Parakeet nemají žádnou možnost, jak s tím cokoliv udělat. Je to tak, Parakeet. Teď už kouší aspoň co Greg, ale tam si počkal celý OGCčko. Flash nebude stačit, obrovský damage od Davona.
i neznámého. Padne jungle support dvojice OGCčko. Půjde je purple to Eldra, pak Barona, pak půjdou pushovat. Hezky budou rozsvícení jako úplný vánoční stromeček. No a když už jsme u těch Vánoc, tak opravdu ten předčasný, velice předčasný dárek se nese pro Dynamo Cloud OGC, bere Eldrakea. Záhy bude hrát Barona a pak už zbývá jenom enemy Nexus a ty dvě věže před ním, který mu rozhodně nedopomůžou vydržet, no tak možná 10 vteřin ti koupí ty věže. Jo. To je tak všechno. Maximálně tome, to bych se bál, že klidně to bude míň. Baron už padá a po něm může začít ten finální pochod směrem k třetímu vítězství do báze týmu Parakeet. A největší fanoušci tohohle celku DNA pomalu, ale jistě se zvedají ze židlí a jdou slavit ten postup, protože tady Parakeet, nevím, co by se muselo stát, takovýhle situace prostě nejsou vyhratelný. Víc než zázraky, Parakeet to zkusí na midu, když bude OGCčko ještě rozdělený, ale v těch třech s Eldrem, Zexek, Solo a OGCčko prostě moc silný, stačí, aby nikdo někam nezabloudil. Adi dostane smáznuto, stihne ještě flashnout, co neznámý. Druhý Ečko, na druhé straně fightu Robko, drží tři hráče na jedné hromadě, neznámý tam ještě plus Nádejo. OGCčko, i tu je věže, zabíjí hráče Parakeet a hlavní je, že získávají pro sebe třetí vítězství, krásně končí tenhle letní split s naprosto parádním výkonem. A jsou to Parakeet, kteří se nedostanou do top 4 a Dynamo Eklot, které teďka děkuje týmu OGC za tenhle naprosto fantastický výkon. Já tady taky oficiálně vyhlašuju, pokud se Dynamo Eklot dostane do Svitav, tak pokud tam budou hráči OGCčka, tak že DNA platí utratu na barech, nebo za jídlo, nebo objednávky jídla OGCčku, protože to by si zbalně kluci zaslouží. A to je na tom to nejvtipnější, protože pokud DNA někde věříme, tak je to na těch prknech Svitavské fabriky, že jo? A teďka to mě přesně připomíná to 7-7 scoreline, co měla Esuba, kdy byli v tu chvíli stejně s Kryptovou, postoupili a potom uhráli, že jo, ten split, tak jak si ho pamatujeme ještě historicky. A teďka byli v podobné pozici, 7-7 skore, taky něco, co nemusí stačit. A přijdou OGC zachrání a DNA teda postupují. OGC si tímhle zajišťují 7. místo, což je pro ně samozřejmě taky hodně fajn. Skončí garantovaně nad Estubou a Parakeet. Jsou teda smutní, protože tohle byl jejich příběh. Tohle byl jejich zápas, měli to ve vlastních rukou a nezvládli to dotáhnout. Jo, je to tak, ten příběh Parakeetu byl krásný, protože i tam jsme neměli nějak velký očekávání. Celkově, že jo, tyhle dva celky, co svítí za námi, tak v rámci těch power rankingů končili někde dole, že jo. A nemysleli jsme si, že to dotáhnou tak daleko Parakeet. Ti nám to taky vysvětlili, že dokážou hrát krásný League of Legends a teďka měli to ve svých rukou, byli favorité v tom zápasu, ale OGCčko vytáhlo naprosto boží výkon, takže pro Parakeet bohužel ta letní sezóna končí, ale každopádně i jejich hráči se předvedli ve skvělým světle a i příchod takhle Parakeet jakožto organizace do naší první ligy byl dost svěžím dechem, protože podávali parádní výkony, byla to velká zábava sledovat ty jejich hry, stejně jako OGCčko na druhé straně, který končí na těch třech výhrách. Na Tesubu, to je taky velký, jsem můžu říct, že skončil na Tesubu jako organizace, která taky teprve, že jo, měli jsme se na jaře, teďka OGCčko sám o sobě, tak si myslím, že rozhodně má ponechalo tady za sebou takhle krásnou stopu v tom letním splitu. Uvidíme, jak to celý bude vypadat na zimě. Takže známe naši top 4, Unity, Brut, Dynamo, Eklot a samozřejmě Entropic, kteří pojedou do Evropy, pojedou na MA Masters, to už je jasný. A tři z nich, Entropic, tam už je to jasný, tři z nich budou bojovat pak o svitavský pohár. V rámci těch playoffs a těch bodů ještě budeme bojovat, že jo, protože teďka ten poslední duel. Unity se můžou loknout na druhém místě, pokud zvítězí, pokud prohrajou, tak dostaneme tiebreaker ještě proti týmu Brut, takže extra zápas na závěr. Ne, ale o tom až za chvíli, teďka rozhovor, analýza a pak už možná poslední zápas uvidíme. Za chvilku jsme zpátky.